zpátky na později. Tohle je to sladký dřevo. My musí ještě nějakou tu dobu vydržet. Máme toho před sebou. To uvidíš. O, to byla trefa. Ta se rozprskla. To je ono. To se nám to tu dělo pěkný věci tady ve vsi. To se mi to za chvíli jen tak krapátko najedu sem k vám a ono hned málem jednu slíznu. To je holota tahle ta děcka. Co svět světem stojí, 100 let sem, 100 let tam. Lidičky, to vám povídám, jsou pořád samá alotrie, samej špás. Raději se schovám, nebo mě ten hejsek trefí. Víš, kam to bylo? Ty jsi trefil školu a kousek od okýnka. Ještě, že už se tam teďka naučí. Kdyby tě viděl starý pán učitelský, tak je po tobě. A nebo starý hostinský kukačka. To máš na druhou, ten se jen tak s někým nepáže. To jo, to on by s nima zatočil, kukačka hospodář. Prosím tě, já se žádných učitelských sahní kukaček nebojím. To stačí jenom potrénovat, potom zamířit a co? Hospodář škola? Dohromady? To je jako vážně? To je jako, že popíjejí pivsony a u toho se učí rovnice nebo zkoumají složení kostlivce? Tomu nějak nerozumím. Víš ty co? Třeba si trochu vzdělej. To nebylo za našich praprababiček ale vůbec nic zvláštního, že se učilo v hospodě nebo v pastoušce. Prostě se učilo tam, kde se dalo, tam, kde bylo místo a ne jak dneska. Jaká prababička? Já jsem moučková mladá, pořád mladá a zdravá, jako řípa, jako pořádná řepa. Žádná prabába to teda nejsem, to aby bylo jasno, vážený panstvo. Jak to myslíš? To jako doopravdy, jako vážně? No jasně, že tady právě stojíš a neskáčeš jumping. Prostě přes den škola, večer hospoda. Takový dva v jednom, jako když si koupíš třeba šampon dva v jednom. Rozumíš? No, snažím se, ale ne. I když počkej, to nemuselo být vůbec špatný, ale představ si to. Večer tam tatínkové dají si, zamastí si nějaké karty, nějaké to pivíčko, jelítko, je. Pak ráno, tam přijdou studenti. A možná tam něco zbylo, ale představ si to, to by se mi líbilo. Ty jsi prostě rodu mužskýho, Ivan. Pivečka, ovár, jelítka. A co takhle? Že tam třeba bylo teplo a místo a že se prostě v té době jinde nedalo učit, to tě nenapadlo? Že by se mně chtělo tak do učení, to jako ne. A že by se jim v té době taky chtělo tak do učení, to si nemyslím. Ale zase to tak neprožívali. Chodili i nechodili tam podle toho, jestli museli zrovna pást, orat nebo jinak pomáhat na poli. A když nebylo kdo píchnout, tak je prostě rodiče poslali do školy. A tam se někdy děli věci, co je tohle za ženskou? Halo, osobo, co je to za ženskou? To bude zřejmě ta, co nás přišla zavést do příběhu. No ale podle všeho to bude místní drbna. Moučková. No, ale vrátíme se k věcem. My tady pro vás totiž máme takový překvapení lidičky. My budeme tady s vámi a zároveň se vrátíme o 150 let zpátky do obce Chamsku. Bohužel s námi bude muset i drbna Moučková, ta nemůže nikdy chybět. Je rok 1869 nebo 2013. A jak to vlastně tehdy bylo? Hejka, to stává.
zajímá. Tak Chaso, Tomsku, Jozane, do jaký a ber, já už běžím. Dokud má takhle brzy po ránu. Sněhem do školy se pro děti, když pes v sedici ještě hřeje. Zima jak v celském Rusku. Dětská holo, to včera jsme ještě na blátě jezdili a najednou taková klouzačka. Tak hurá do školy. I když bylo by lepší tady na nás si pořádnou koulovačku říci. Ty, jeli to, já ti ukážu, pojď sem. Hele, Chásko, sestaveníčko v kostelíku musí být. Starý kašpárek už nás určitě jako každé ráno vyhlíží. Hele, už se blížíme ovečky. Musím si je přepočítat, nezatoulala se mi nějaká z nich. První beránek, druhá ovečka, třetí beránek, čtvrtá ovečka, kde je vás víc? Pochválen Pán Ježíš Kristus, jemnost, Pane, milosti a naše velebnosti. Nejsme celé stádečko. Pepan Mršku, Béďa Soukupů a Róza Přádů. Musí-li doma z ostatě a co si na statku porobiti. Moc často nedocházejí statkářských. Kadlíkylíku, zase pase. Jo, a Berta Kublu hlídá už pár dní malý kubelčata. Minule se zahrabali do nory. Normálně se zahrabali do nory. Že jako budou mít mláďata a vylezli až zádu, když je hlad z nory vyhrál. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus, svatá dobrotu. Nyní usedněte dítka do lavic a vyslyšte slovo Boží. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý až na věky. S Pánem Bohem, pane faráři. Pan učitelský již jistě přikládá do kamen. Musíme pospíšit do našich škamen. No slav, rychle ven a do škamen. Zima tam v kostele byla. Samý mráz a žádný špas. Tyhle ty písničky jsou na mě moc složitý a pomalý. Já si zapiju ten naši. V tom našem léně trn a trn, tam melo stejně trn a trn. Jako u nás v Vojmajně, když se mlýnský kolo točí z vesela, jako kdyby hrála ta chaberská kapela. Ty klouzačka! To je klopo! Dívejte, jak jedu! Na tom ledu. Škola, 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 pro nás jsou to slova. Učí nás tam raz, dva, tři, traky prej sem nepatří. Tohle styrky praky máme sebou taky. Když na nás postřelí, nebudeme anděli. Chásko, škola dnes nevolá. Je zavřená, nikdy ani šibáčka jedinýho živýho. Dnes je svoleno se zdravému kolování a dovádění ve sněhu věnovati. Věřím, že pán učitelský je ve třídě a právě přikládá a připravuje nám k názorné ukázce byť s panem Tactvo i sestra Kapoudem. Zkusím ho to oběhnout dokola kolem a kolem dokola a určitě dobře pochodí. Co je to za zněmláky? Celá banda dovnitř ke kamnu sem asi nechce. Ale to nám by se ke kamnu chtělo, Ale třeba nějaké rozumy byste mohli pochytit. Ale dobouchat si nemůžeme. Nevíte, co s učitelským je? V kamnech nikdo nezatopil. Johan asi vyspává. Jo tak, děcka, no, těžký to s vámi vydržet. Asi už nohy na ramena učitelský vzal, až jak já už taky mizím. No jo, nikdy ani on. To se mohlo stát tak mimořádnýho, že tady není ani oudeček. Hospodský má ještě půlnoc a místo učitelský pán asi zaspal čekýho víra. A co takhle probudit hospodáře? Aby nám otevřel dveře a my vlezeme do těch naší třídy a tam strubíme alespoň nějaký ty alotrie. Ale vrabce trefu levou přední. Tak to by byla nějaká polízanice, kdybych to okno. To kukačku nic okýnko netrefil a kukačku z chrápotu neprobudil. Hele, jak poletí.
zkouší. Do noci jsem tady pivočil, karbaníkům krýgle donášel. A takovéhle budíček si nezaslouží snad ani starý babinský. Natož já, takovej starý, poctivej kukačka, hostinský a hospodář v Chabří, která to havěť na mě zkouší. Kde je? Sem s ní zakroutím jako s husým brkem, vlastně s husým krkem. A basta, vylez, ty zlotřilče, troufalče, nezbedo, co se tamhle za plotem schováváš. Ale já se běhnu a mám tě. Pomoc, bojím se, pomoc! A slečinka, a malinka. Co slečinka? Pískle to. Co s tebou, cácorko? Já ti nasekám. Ty mě nebudeš budit. Ty mě nebudeš v okna rozbíjet. Prosím, to já nemám tu správnou trefu, pane hostinský hospodáři. A kdo pak? A co pak? Samo se nám to okýnko rozbychovalo. Hej, pane šenkýři, vyslyšte hlas. Nám všem se zachtělo probudit vás. Nám všem se zachtělo zavolat vás, zavolat stávej, klíč se boubem. Sestup nám dolů, jdi za hlasem. Chybička malá, vloudil se. Klíčem teď otočit na čase. Hej, pane šenkýři, v téhle době stojíme za sebou a při sobě. Chyby jsou lidský na každej pár. Tak to jen zkuste a mějte nás rád, voláme vstávej, klíč se boubem. Sestup nám dolů, jdi za hlasem. Chybička malá, vloudila se. Klíčem teď otočit je na čase, je na čase. Tak panstvu se určitě zachtělo, no tak to je jiná. Tak pojďte, holmkové usmrkání. A to okno, to moje okýnko, co jste mi rozbychovali, si vypracujete večer u výčepu. Škola, pro nás jsou to voda. Učí nás tam patří, pravý prej sem nepatří. Koule světí prachy, máme sebou taky. Vyhnaj nás z postelí, nebudeme anděli. Vyhnaj nás z peleku, uděláme neplechu. Klidní v této třídě. Milé žadstvo naší obce Chabříky. Dnes jsme k vám přišli zde s velváženým panem starostou v důsledku jedné závažné věci, kteráž to jako taková nemá nic kterého odkladu. Váš pan třídní učitel Pimperka, vlastně tedy Čiperka, již delší dobu necítí se ve své kůži. A žadstvo ho znavilo do současného stavu, který není vůbec záviděníhodný, ba je přímo nezáviděníhodný. A tak se oznamuje žadstvu našemu, že pan učitelský Čipera již zůstane na zasloužilém odpočinku. Nebudeme již do naší školy docházet žadstvo, triviu ni katechismu vyučovati. Neučit se, klidu víti, takovej jsem život míti. Prosím o klid. Jakože se napravili jmenuji, napravím tuto záležitost vyhlášením školního konkurzu v době nejbližší. Školní docházka bude i přes tuto záležitost pokračovat. Potom nepodlehejme žádným panikám ani álotům. Vážené schopné žadstvo, pro tento náš neočekávaný případ máme řešení. Dokud konkurs na učitelského pána v Chabřích neproběhne, bude tuto skutku záslužnou úlohu místo učitelské Johannes splnit. Johan, do pekla byl prodán, jistě hupatě, přijde jistě o gatě. Johan, do pekla byl zavolán. Hož holopedná, zjazdu jednoho, druhýho i třetího ve škamráce vidím. Teď k nimu. Prej ve nimu kraso, povídali. Tomu věřte, že nám ten náš milej čipernej pan učitelský Čipera bude chybět. Tomu náramně věřte, to vám povídám. Co nás čeká, co se na nás chystá. Johana tu nechce. Jdeme s našou učitelskýho Čiperku.
Někdy se to tak rychle zchomelí a všechno je jinak než dřív. Vzpomínky oživí, když člověk ztrácí to, co se v běžným žití zdá. Není už cesty zpět, místo je prázdný, náletě věta napadá. Co všechno může způsobit, co všechno může napravit, co všechno může přinést nám právě čas. Co všechno může připravit, co všechno může vyřešit, co všechno může spravit, změnit čas. Někdy se to tak rychle schumelí a světa bych má rázem jiný spát. A rána jsou tak trochu studený a ty bys šel zpátky rád. Co všechno může způsobit, co všechno může napravit, co všechno může přinést nám všem právě čas. Co všechno může připravit, co všechno může vyřešit, co všechno může spravit, změnit čas. Chladná zas rána právě jsou a chladné dny se rychle krátí. Co ty další chvíle, co ty nám přinesou, když staré se nové vrátí. Co všechno může způsobit, co všechno může napravit, co všechno může přinést nám všem právě čas. Co všechno může připravit, co všechno může vyřešit, co všechno může spravit, změnit čas. Vzpomínky ožívají, když člověk ztrácí to, co se v běžný žití zdá. Co všechno může způsobit, co všechno může napravit, co všechno může přinést nám všem právě čas. Co všechno může připravit, co všechno může vyřešit, co všechno může spravit, změnit čas. No jo, a teď přijde ten okamžik. Jaký okamžik. Ta chvíle. Jaká chvíle? No ten čeká jenom na tebe, ten Johannes. No. Ale jo, si to užij. To nebude žádná procházka růžovým sadem. No jo, no. To nezbývá nic jiného, než si zahrát Johana. Počkáme, on to nějak bude. Třeba se nám čipěrka vrátí, anebo nám někoho pošle. Třeba. Ale vždy tady je to jako na Fanuse. Musíme se trochu rozběhat. Johana. Jo, Johana máme. Jo, my se nedáme. Jo, Johane, pryč. My tě tu nechceme zpátky si fič. První, druhá ovečka má, zdá se, že nějakou trampotu má. Klid duši děťátka všem vám ženám, jen žádné neplechy, nepse neznám. Pán Ježíš Kristus, jemnost, Pane milosti, nepotřebujete pomocníčky na poklizení oltáře či grunt na paře? Tak se mi zdá, že se pohroma blíží v podobě Johana, místo učitelského, a nikdo té pohromě neudělá šluz. Jak vám tady povídám, nikdo neudělá ten šluz. A kdo pak ví, jestli se nějaký konkurs té naší vsi bude konatí? Kdy tady na učitelování nikdo není stavěný. No, říkal to Trtna Moučková a tohle co zví. Protože jenom ona má nějaký ponětí o výchově dětí. Jináč nikdo. Je skvělá od Beránku mít tato nabídka, ale však zdá se mi podle lidu vysluchu, že do škamen zalézt nechcete a proto tu otálíte. Běžte, dítky, plniti své povinnosti a služebníka Johana ode mě
pánem situace, aby nedošlo k mylce. To aby si panáček nemyslel, že nás tady bude trýzit výukou. Co tím jako myslíš? No, na to se budeme muset náramně chytře. Ba dokonce chytrale. Jo, já budu vyhlížet. Tak a jo. Žula! Jo, strakapout. Flus! Do lavic a hlavně nenápadně, pevně na nahlídku. Pořád klid, nikde ani out. Kdo ví, jestli dorazí? Johan. Já s písničkou. Držte kuše, něco slyším. Johan se blíží připravit zbraně. Do lavic se na stůl a odříkat a volám. Kolikrát? Žluva! Au, ti kruci na Hergot, fakt au. Ty málem trefili mě oko, ale já vám ukážu. Já si vás srovnám. A rovnou tadyhle Tomska. A Molan doma učil se tak odříkal. 1x5 je 5. A kdo vezme? 2x5 je 10. Zakope ho v lese. 3x5 je 15. Tomu se. Tobě přijdou násobky 5 k smíchu. Tobě přijdou násobky 5 směšné. Ty se vysmíváš násobku 5. Tak ať ti ten smích přejde. Víš? A ty pokračuj. 4x5 je 18. Vy bando jedna nezvedená, nic neumíte. Všichni zase umíte nahrát na kolena. Kdybyste to chtěli dotáhnout násobku 9, nezbylo by nic jiného než na stará kolena hníky. Přes taky vám netřeba, neb vaše mozky jsou dnes ještě učení nebo splněny. Nuž tedy se začneme ptastvem zaobírat. Krutí brk, hustý krk. Co potvorstva? Au, ale já se zařídím, já na ně vyzraju, jakože se jo jmenuji. Čelátka jedna smutná, to bych tam byl čert, abych to nesrovnal do pořádného rychtíku, do orbitu. A pak jak všechny nastrchám, čudíkovi do chlívku a potom budou jenom valit bulvy, kde se to ocitli. Já jim dám plus a dá. Škola, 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 pro nás jsou to slova. Učí nás tam raz, dva, tři, kůzky prej sem nepatří. Jenže pecky, praky máme sebou taky. Tak. Strakapou velký je prosím šplhavec. A tento šplhavec žije ve hvozdech, v korunách stromů. Nebyl taky potekové. Je příbuzný tak mluvit. A z jara bubnuje do kury stromu. Kdo to zopakuje? No, třeba ty kopy. Opakuj. No tak jako ten straka, pud, je teda jako datlu brácha. A je to bubeník. A je to taky moc velký škol. Tak a dost. Jo, skvělice, tam je místo tvé. Hněvat se na vás musí, protože jinak to s vám nejde. Pán náš na to se zármutkem hledí. A ty budeš zapnést oči taky zkazí. Ohněvu šti, ohněvu. Měvivec ztrácí zrovna lidskou postavu a bere na sebe podobu divokého zvíře. Stavuje svůj obličej, kroutí očima, skřípá nohdy zuby. Křičí, křiče, dube. Hněv porušuje zdraví a ukracuje života. No toho dočkat se nemůžeme. Co to povídáš, co to? Zdrav pámu, pane místo učitelské. A pozdrav pámu, Lupínku, kde se tady vezete? No snad se vám nezachtělo začít učit tu místní holotu a převzít tím můj dobročinný úděl. Obíhám zde dokola kolem a kolem dokola už dobromoží hodinu tady zběle žodný důležitý. A dveře máte zavřený. To, aby vám jste čas jen do přírody neofrklo jako. Ta smok, které teď probíráte. Naštěstí mi tady hustinský kukačka otevřel a dal na žádný. Jinak nevím, jestli by mě mráz a kocku.
No, to už je dobře, že jsou tady s tím konkurzem. To mezi tím skoro škola splala tu největší vapro. No, ale až já vyhraju ten konkurs, to bude jiná taškaři se budou všichni jako chroustí a budou všichni poslouchat. Haha, jakože se Johan Boves jmenuje. A když je mě ten konkurs čeká? Vážený pane Johane, místo učitelský a často rolník Kapří, poslyšte znění tohoto oběžníku. Adresátem je pan Martin Oves, místo učitel v obci Kapří. Vážený pane, s úctou a díkem za váš zájem o účasti na konkurs na posamostatného učitele obci Kapří, okres Karlínský, dovolme si vás pozvat na přezkoušení ke konkurzu, který se bude konat dne 30. listopadu léta páně 1869, 15 hodin, v místním hostinci u Kukačky. Dostavte se prosím v přesném čase, protože jinak musí tohoto konkurzu vyškrtnout. Napavel Václav, starosta vlastní rukou. Děcka, no snad to ten Johan nevyhraje tu ten konkurs. To by byla moje smrt. Jestli se trochu posnažíme, tak tam nezabije ani dole mi pasou. No Johan, toho nechte na mě. Tonsku, Jozo. Už ani mluv, už to vybírání do zajistet začalo, tak potichu. Moučková, nezdržujte. Tady teď jde o vážnou věc. Jděte si poslední, ženská, co na mě tak bejráte? Neslyšíte? Ale starosto, chtěla jsem vám říct, Vždyť víte, že pro tu naší horotu hledáme nějakého učitelského. Johana by za chvíli poslali přímou linkou do Bohnic. Tak už. Tak koho pak tam máme dalšího? ale starosto, chtěla jsem vám říct, že nikoho dalšího hledat nemusíte. Takže já se pro toto učitelování stvořená nejvíc. A celý tenhle tohleto vybírání může zrušit. 12 dětí jsem odkojila, tak jaký pak co pak? Ale Moučková, tady nepůjde o žádný kojení. Tady se budou vzdělávat další generace. No tak šlijte, starosto. Zde přítomná Muchulka, jak tak koukám, má řádně podanou žádost, tudíž je naší povinností odzkoušet její schopnosti. Ano, jistě, pane Rado, ano, pane Rado. Tak Moučková, jak jsi na tom s počty? No dostala napočítám úplně s přehledem, tak jaký pak co pak? Ale Moučková, dosta napočítá i malá Bětka. Tady půjde o jiný početní operace. Poslouchejte. Do tří v Chabřích chodí 35 žáků. Toho rána ale do lavic nezasedli všichni. A já se vás ptám, Moučková, kolik že jich bylo, když 3 pro
moc zůstatí doma musíli, jeden dohled nad mladší drobou doma musíli, 4 z neznámých důvodů nebyly. Tak řekněte, Moučková, kolik těch učitelských na starosti měl? Říkáte 35 let? Moučková. Ale proč tohle počítat? Nechcou do školy, jináčí práci mají zastat. Tak přijdou na příště, proč tohle počítat? Tak Moučková, snažte se. Nedělejte nám tady z toho komedii. Ale jaké pak komédie, starosto? Jestli děcka přijdou nebo nepřijdou, s tím já stejně nic nenadělám. Tak to bychom měli počty. Ale třeba se zpěvem na tom bude líp. Tak to pochybuju. Řekněte, pane faráři, když spustí v kostele i panenka Marie, s ní ztrácí trpělivost a všichni se modlí k Bohu, aby tu hruzu už měli za sebou. No tak starosto. Prsty do očí, Moučková se nadechuje a hodlá zpívat. Už dobrý, ticho. Tak to by tak scházelo, aby nám do třídy našoupli Moučkou. To už by snad ten Johan byl lepší. Kluci, ticho buďte. Moučková odchází. A kdo je další? Kdo je další na řadě? Pozor, starosta vstává. Jde ke dveřím. Asi pro dalšího. Aha, Johan. No Johan, tady asi není zapotřebí žádného dlouhého představování. Jakže vlastně zní vaše pravé jméno? Martin Oves. Tak Johan, co tak nesmělé z bandu děcek, kolik musíte a tady kuňkáte, jako byste ani do 5 počítat neuměli. A počty, no tak mi spočítejte, Johan, tuhle tu úlohu. Do třídy v Chabřích chodí 35 žáků. Toho rána ale do lavic Starosto, začneme tentokrát od zpěvu, ať se tady zbytečně nezdržujeme jako předtím. Tak Johan. A když měla má panenko Ovec a já jenom za kloboučkem já Ovec. Nebudeš má, není možná, tak pán bude dá. Ten se pomíká, jako kdyby stál v prostřed mraveniště. Je zmatený jako divoká, že s sebou tam tak mele. Ale je to trochu lepší než u Moučkový, tak aby to nakonec nedostal von. Ale prosím tě, to musí slyšet každý, že se to vlastně poslouchat nedá. Tak jej doma zůstat měl. Dobrá, no dobrá. Přistupme tedy k bližší části zkoušky. Čtení z knihy nebo raději z otázky z rozumu, pane Rodal? Postupně, starosto, postupně. Tak tedy Johan, kousek o lásce přátelské nám předneste. O lásce přátelské. Přáteli nazýváme ony lidi, kteří s námi důvěrně obcují. Nějak se nám ten Johan ztrácí před očima. Ale kdyby to tak chtěl zbalit a utíct. Kluci, ticho buďte. Johan dočetl. Dávajte pozor, co bude dál. Tři otázky z rozumu dostanete. A ty nám zodpovědět budete muset. Tak Johan, ty povědět by si měl, kde Bůh Židům 10 přikázání dal. To nic lehčího v rukávu nejde. Mu snad nedržuje nebo... Ježišmarja, buď už ticha konečně. Dobře, Johan, dobře. Druhá otázka. Jakého léta dal ruský císař a český král Karel naši univerzitu otevřít? To nedá, to nebude vědět, to netrefí. Teď jsme to neslyšeli. Zavřete si ty přeci. A poslední otázku, Johannes, poslyš. Kdo první z proháněný parou vynalezl? No, to mi nikdy nepřišlo, že bych tohoto měl vědět. Ale však zbytečné je těchto faktů místní hodně povatit. Možná kdyby jim člověk o zálce a plusečka povídal, jejich pozornost by upoutal. Nevadí, Johan, ještě krátký diktátor a celé proskošování již za vámi bude. Jaký nezbedníci, že pro nás zbytečný. To jsme jako hlupáci. Ale asi mu na mysl přišlo, jak nám Okstraka Poudovi chtěl vyprávět. Však jste zbedníci, pozor dejte. Johan se balí. Johan se balí a ke dveřím se otáčí. Další na řadu jde. Je, co je to za člověka? No, nevypadá nemile. To pak to asi je. Jako by toho hodně vidět mohl, ale z vrchu by nás palížet nemusel. Snad i nějaký prým odpustit by mohl. Prýmy ale do školy nevždy se hodí, tak moc nadějí si nedávej.
Pan do jedna nezvedá. Doma byl oknem na úřední jednání nakukovat. Ale já vám ukážu, já na vás zavolám strážníka a ten vám kalhoty vypraší. Běžte! Moučková nebo Johannes. No veselo nám nebude. Ale ani s tím cizincem ta výhra být nemusí. Jiskru v oku měl to jo, ale žádný slova jsme od něj neslyšeli. Hostinský si to tamhle maže, vždyť také uskoušení musel býti. Pojďme se ho zeptat, zda nějaké ty informace nebude míti. Hostinský, pane Hostinský, počkejte na nás chvíli. Co vy tady po večerech, žerdičky, kam si nezalezete? Ale na ten konkurs jsme zvědaví byli. Ano jo, to jo, no zaujem byl, to jo. A
těžko by to mohlo přijít. Těžká zkouška to byla. To víte, to já tam šel jen tak, že jako doma to mám hned pod nosem, ale stejně. Těžko by se mi to zvládalo do noci píva roznášet a ráno do roboty nahádět. Ale sešla se vám tam pěkná skvadra. Beznohej vojenský vysloužilec, krejčí z Vysočan. A představte si, i ta Moučková dorastla. Tak to jsme taky viděli a slyšeli. Ba chvíli i neslyšeli. No povídám, sešlost to byla pestrá. Ten krejčí z Vysočan, stařec, tak 60 letý, že nic doma nezvostal. Slabejkování, ani velký t přičíst nevěděl jak. A otázky tam zvostal úplně na holičkách. 2 písně zpíval a hlas jako bečící teleměl. To ten beznohej vysloužilec byl trochu jinačího ladění. Hlas silnej měl to. A v počtech taky nebyl nejhorší. Ale jako zkoušky si bude, to nevím. A co ten s tou čapkou barevnou? Nějaký to slovo prohodit. Byl čas? Jo, co ten tak učeně vypadal. Slouží prej věru ve výse Třeboradické v tomto čase. Tak ten by možná mohl přijít v obavu. Rozprava s ním byla, už mě taky nebylo nic cizí, ale jak tu zkoušky si bude stát, to nevím. No, taky se nám zdálo, jako, že by dobrá náhrada čperky mohla. Ale konkurzu jsme bohužel shlédnout nemohli. No však bych vám přál nějakýho učitelskýho, který by to s váma za dobrý konec vzal. Ale teď už halou, doma už je bude po vás chaňka. Avšak řečeno bylo, že do novýho roka výsledky budou poslány. Tak pošťák si je určitě s novinou pospíší. No jo, pěknou roli si to dostal. Jo, No to víš, díváme si i ty role ňoubů, cebáků a grázů někdo stříhnout musí. Víš, jinak by to byl strašná nuda. no, ale ten konkurs, upřímně, moc na děviči nedávám. Tak jak jsem to dostal ve scénáři, tak to mám. A co ty víš? Nic nevíš. Všecko mám v rukou školský rada a ten to slíbil zveřejnit na Vánoce. Tak uvidíme. Ale teď už nezdržujeme. Děti jsou už určitě zdraví. To bude stát za katedrou po 3 králích. Vraťme se zpět. V Charech se blíží půlnoci a všichni se chystají na půlnoční. Co jim asi slavnostní čas přinese. Vyslích dítě spinka, zpívej. Vyslích dítě spinka, zpívej dám. Vyslích dítě spinka, zpívej. Když plná hvězda září, tiše padá sníh. Jaké pak má vlásky, zpívej. Jaké pak má vlásky, zpívej dám. Jaké pak má vlásky, zpívej. Když plná hvězda září, tiše padá sníh. Vlásky zlatem svítí, zpívej. Vlásky zlatem svítí, zpívej dál. Vlásky zlatem svítí, zpívej. Když plná hvězda září, tiše padá sníh. Kdo se nad ním sklání, zpívej. Kdo se nad ním sklání, zpívej dál. Kdo se nad ním sklání, zpívej. Když plná hvězda září, tiše padá
vzduch se chvěl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Jasná noc nad Betlémem stála. Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bimbam. Přišli lidé z dály, povídali a chodili sem tam. O, jak se máte? O, proč se ptáte? Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bimbam. Chléb je dítě jako z růže květ, chléb je dítě jako z růže květ, chléb je dítě jako z růže květ, králové vzdávají mu díky. Látky, šperky, radost pohledět, látky, šperky, radost pohledět, látky, šperky, radost pohledět, tomu dachtle a čerstvé píky. Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bimba. Přišli lidé z dály, povídali a chodili sem tam. O, jak se máte? O, proč se ptáte? Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bimba. Ráno všichni tiše usnuli, ráno všichni tiše usnuli, ráno všichni tiše usnuli, jejich štěstí či jejich smůla. Hvězda zářila a vzduch se chvěl, hvězda zářila a vzduch se chvěl, hvězda zářila a vzduch se chvěl, pokoj všem lidem dobré vůle. Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bimbam. Přišli lidé z dály, povídali a chodili sem tam. O, jak se máte? O, proč se ptáte? Tichonce tam hráli, na zvonky si zvonili bimbam. Jedu domů po trati, jedu přes kopce, za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti jsem nechal ve městě. Slyším lid na půlnoční zpívat v kostele. Aleluja, aleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje na ty, co v zázrak uvěří, na ty, co
tedy poslyšte. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Dokonáno jest a váš nový pán učitelský Sojka již je z výsky Třeboradice na cestě k vám. Věřte, že tento úctyhodný člověk vám štěstí přinese a úsměvy do vašich tváří navrátí. Radujte se. Den přeslavný jest k nám přišel, němž má býti každý vesel. Radujme se, veselme se v tomto novém roce. Bychom k vám přes rok přišli a vás ve zdraví zas našli. Léto mine a pomine, vás ve zdraví našli. Vzpomínky ožijí, když člověk ztrácí to, co se v běžným žití zdá. Není už cesty zpět, místo je prázdný, náhle tě věta napadá. Co všechno může způsobit, co může napravit, co všechno může přinést nám všem právě čas. Co všechno může připravit, co všechno může vyřešit, co všechno může spravit, změnit čas. Někdy se to tak rychle schumelí a světa bych má rázem místa. A rána už nejsou tak studený a ty zas máš chuť jít dál. Co všechno může způsobit, co všechno může napravit, co všechno může přinést nám všem právě čas. Co všechno může připravit, co všechno může vyřešit, co všechno může spravit, změnit čas. No to víš, někdy se to tak zchumelí a čas, trable a smutky zas napraví. Tak a to je celé. Náš příběh končí, ale něco nového a hezkého zase začíná.